Kde to jsme, lásko? V jeskyni. Co tu děláme? Jdeme chytat netopíry, aby jsme se najedli. Ne, kecáme, jdeme na oběd. Jsme ve výtahu. Dávej. Ještě. Dobrý. Tolik hranolek? Ty jsi blázen. Popečujeme dále? Ano, pečivo. Chceš to taky? Ne. Ne, já bych tady dneska snědl třeba 4 jídla, jako, ale... Tak si nám dej 4, ne? Ne, nejdřív 2 a 1. Ne. Hele, já asi tam, ale... Taká hrášková. Tady máme každý den pohled. Jak se cítíš? Absolutně přežraně. Velký oči? Jo. Snědl jsem 3 takovýhle obrovský karbonátky, ale jsou fakt sytý teda. Do toho kilo hranolek. Cibulový kroužky. Tak 0,5 litr tatarky. Myslím si, že účel jménem Čech byl splněn. A jak jsi spokojený s jídlem? Mně naprosto chutnalo úplně všechno, co jsme tady měli zatím. A až na to sladký teda. A obměňujou to i. Vy? Po každý něco jiný, jo. Aspoň 2 jídla jsou vždycky jiný. Prostě. Možná 3. Jo. Takže výběr velký. A ještě tady tiramisu teď to máme. Jo. A to už fakt jenom asi ochutnám. A zbytek je na tobě. No Martinko, toho máš ještě dost. No to je, jako vždy. Co děláme? Koukáme na živo. A hrozně nám to utíká. Jo. A za chvíli půjdeme zpátky na pokoj. A Martě se bude zdřímnout. Ano. Se na to těším. Je taky vyčerpaný. No, dneska jo teda, dneska hodně. Dneska... Tak jo. Lásko. Co se to stalo? Usnula. Asi ne. A prošvihli jsme svačím. Prošvihli. Ty jsi prošvihla, protože ty jsi byla vzhůru. Ty jsi mohla pro ní dojít a přinést rodičkový do postele. To je romantika. Nemůžeš to se nosit. Jak nemůžeš? Můžeš, co chceš. Podívej se, jak vypadá. Víš, je to hrozný. Nevyjadřuj se k tomu ani ty, ani oni. Někdo to slunce tamhle, když jsem šel dovnitř, bylo tamhle. Musíme jít něco dělat. Je tam tolik lidí. Nevím. Oh. Horko. Mhm. Jak mi to šlo? Asko. No. Řekni mi něco do videa. No jo. Mm-hmm.
Já myslím, že bychom třeba zašli vybrat penízky. Utečka v tom hitsu, já chci k moru. A natočili market, že bychom šli do toho marketu. Ale tak můžeme až díl, ne? Můžem. Po večeři. Tak jo. Nevygoogla si něco na ten zítřek? Teď jsem tady odpočívala. Aha. Takže jsem to říkal, že si celou dobu spala a já ne. Je to tak. A teď po mně chceš, abych najednou někam šel, protože já jsem začal teď usínat. Co robíš? No, takže tak. Jsi spal taky. Trošku. A nesestříhal jsi ani video. Ne, co mě zase štve, protože to jsem stíhl. Tak proč jsi spal? Já nechtěl. Ty furt pojď se mu do postele, pojď se mu do postele, zatáhni, to je nejhorší přes den si zatáhnout. Já to nemám a teď mám problém se jí rozkoukat a je mi vždycky je mi špatně, když usnu přes den. Já nevím, proč je mi špatně, když se probudím po tom, co usnu přes den. A teď ti špatně? Jo, je. A co tě bolí? Když je špatně, mi nic nebolí, tak je mi špatně. Tak je ti špatně z hlavy, nebo je ti špatně z břicha, nebo je ti špatně z čeho? Z bříška. Mohli by mi to lidi normálně napsat, proč to tak protože mám. První co, když otevřeš oči, tak když na cigáro. Ne, mě blbě už, jak otevřu ty oči, to cigáro to zlepší vždycky. My jsme prošvihli svačinu. Mělo to být podle mě, i mě přemlouvat do postele. Ležet u mě, zatáhnout, ležet u mě, spinkám. Tak jsem řekl dobře. Povíš něco do žilogu? Povíš něco do žilogu? A to jsi tam hledá do sebe. A co mám povídat, byli jsme v moři, fakt jako odvážně, jsme tam vlezli, hned jsme se potopili a pálili jsme 2 hodiny. A bylo to teplý. A bylo to teplý. No dneska za mě je tu normálně zima. No reálně dneska to není ono. Dneska je to chladno. Fakt jsme se jako byli po pás, pak jsme se potopili a rychle pryč. No to skvělky asi můžeme. A dáme si jednu zajímavost pro dnešek, průměrná mzda Albánců je nějakých, kolik si říká, 400-500 euro. Je to, doktoři tady mají kolem 16-18 tisíc korun. Běžní lidi prostě 8 tisíc a důchod si říkala, že byl kolik leků? 20 tisíc leků? 20 tisíc leků, což vychází nějaký 4400, 4,5 tisíce korun. Takže tady opravdu ty žebráci na té ulici jsou, protože ty peníze podle mě nemají opravdu. A pro ně je tady prostě draho. Pro nás je tady šíleně levno, protože naše průměrná mzda je, že já nevím, kolik tam máme teďka, 38 tisíc čistýho, což teda stejně jako víme, jak to je. Ale pro nás je tady fakt levno, jako cigára za nic. Jako já nechci nic říkat, ale Marťa snědla asi fakt něco hroznýho. Slyšíte ty zvuky? Ty vole, lásko, to je hrozný. Zjistili jsme, že to fakt je no, hrozný zvuk. Ale to tak nepřijde tak hrozné. Jo, tady to zní zajímavě. Se vždycky hrozně líbí, jak je vidět ta palma. Je to a prostě prej, palm. Tady žádný palmy nebudou. Je to všechno uměle vysazený, přírodně tady nerostou. Bradavka. Fanta stojí 180 leků. Velká 2-litrová Fanta? Jo. 180 leků, tak to není ani 20. I Coca-Cola. Ne, hovno, pizza, je. We'll be right back.
Tak, my tady stříháme ten vlog, chillujeme a chceme se vyjádřit k těm cenám z toho obchodu, protože jsme zjistili, že to není nakonec tak úplně levný, že? Musíme teda brát v potaz, že to je market tady na té riviéře. Já věřím tomu, že jako kdyby jsme zašli někam jako do dědiny, tak to bude úplně jiný. Možná, že jo. Ale jako ten market jako takovej, to běžný zboží, tak vlastně má ve výsledku porovnatelný s Českem? Zhruba. Ale to je zásadní informace, že zase když jste v restauraci, tak je to opravdu levný. Jako jídlo, pití. Jo, jako dá se říct, že jo. Tak to vychází prostě levně. My jsme dneska měli třeba půl kila hovězího grilovaného, půl kila, 500 gramů. A vyšlo nás, jídlo dnešní nás vyšlo v restauraci na 176 korun. 176 korun i s pitím pro dva lidi. To je prostě nic, jako. A minule jsme platili, když jsme byli na tom, na těch plážích, tam jsme platili kolik? 1300, myslím, 1300 leků, to ale bylo to byla, no ale já měl luxusní hovězí, stejkový, myslím, stejkový. Já jsem měl salát, pozor, dvě kávy tam byly úplně zdarma, ještě jsme k tomu dostali ten sorbet. Ano. A ještě k tomu byly tři Coca-Coly. Takže 1300 × 0,22. 286 korun jsme zaplatili v restauraci za oba zase. Za oba, za tři koly, velký salát. Mohli jste vidět v minulým videu. Přesně tak. Jako to je prostě zadarmo. Fakt se tady jako v restauracích se najíte zadarmo, ale ten market jako nakoupit si je poměrně drahý prostě. Podle mě se tady vyplatí možná se dojít někam na jídlo, než si nakoupit. Jo, jako reálně jo. Jako protože... A já bych ještě k těm cenám řekl, že třeba cetky a tuhle ty věci tady stojí taky pár kaček. Takový ty suvenýry. Ty suvenýry, ty klasiky. Kupovali jsme vlastně osušku velkou za 500 leků. Což je vlastně 40 korun. Velkou osušku. Velká osuška. No a já jsem si zase koupil předražený přívěšek Mercedes za 5 Eček, ale co jsem chtěl říct, dneska jsme ještě zabrzdili s autem v autobazaru a to je zase pravej opak. Autobazary jsou tady fakt drahý. Hodně, hodně vylítaný vojetej Passat za 8000 euro. Toyota RAV4 docela taky za 7-8 tisíc euro vylítaná. Ale to vám zase ukážeme až v dalším díle. Ne, to uvidíte na kanálu bez komprese. No, tak jo. A my pokračujeme v tomhle žílogu. Já bych to měla mít zdarma ze všech. Jo, to já taky, holka. Ale to mám to studentský ještě. Jo, studentský. Do 26. English. Ne, to samý. No jasně. Lekky. Kolik jsme říkali? 15? 15, no. No musíme, to bylo stejný všude, no. Jo. 6 jsem měl já, no, tak ty máš 700. 5 jsem měl, o 2. 5, o 200, tak o 22 korun, no. Já kecám, o 44 korun, tak. To asi přežijem. Jo, a menší nemá, jako. Davaj, všecko davaj. Každá jiná, ne? Mají, no. No fakt, že jo? Tři jiný. Ne, dvě. Tuto je jiná oproti tu těm dvou. A taky tam je nějaký zubák. To bude určitě ten stračatela, vole. Kudy do hotelu, lásko? No to by mě zajímalo. Celou dobu jsme šli tam a najednou jdeme tam a jde to do hotelu. Blondýna a orientace v Albánii. Víc jsme nepřešli jsme, ne? Ne, tak jdeme tam teda. No já ti věřím, jako když to říkáš, že tam, ale...
Počkej, ty jsi fakt myslela tam? Jo. Já myslím, že si děláš sradu. Ne, jdu instinktivně, ne? Tak, když jo, tak se prosím tě už neříct podle instinktu. Já jsem vycházela z obchodu tak a pryč, takže nebudu tak a pryč. No, protože jsme přišli cestu. No a nikdo nám nechtějí povolit video z potravin. Jo, tam v tom marketu nám to zatrhl borec. Teď se radši ptáme. Takže se ptáme a taky nechtějí, no. A to jim chceme udělat jakoby reklamu, že lákáme. Jako mladý by to asi jako povolili, ale jako ty starý takový ty... Ty megery. Ty místní prostě, no, ne. Ty ne. Mm-mm. Takže bohužel, ale já si myslím, že přehled o cenách tak nějak z toho mít budete. Něco málo. Tak jo. Říkáš, lásko? Já jsem z toho tady zoufala, z tohohle fakt, jako to je jediný, co prostě nejde a von. Ale aspoň nějaká chybička se ti tam hodila. Aha. Je to krátké. Teď máme zavřený okno, lásko. Každý den, tyvo, a dneska jako to rozjeli ve velkým. No, hezký, hezký. No, my jsme zpátky na hotelu. To bude z dnešního vlogu asi úplně všecko. Teď jsme ještě nakupovali Pringlesky, zelený čaj a jednu elektronickou cigaretu za 1300 leků. Jo, jo. 1300 leků. Ale oni ty cigáry mají docela drahý tuty, teda jsme říkali. Protože ta Lucka to kouří, tak říkala, že to vychází draho. Tady. Nevím, já nevím, kolik stál, abych řekl, kolik stál ten ledový čaj. A to myslím, že stál... Já za to je stál 100 leků, čili 22 korun. A myslím, že ty Pringlesky byly za 130. Takže nějakých, řekně, já nevím, 30 korun. Ani ne. Tak to už je z našeho vlogu úplně všechno a příště se na viděnou. Chego.